Byla jsem s dětma vlastně taky nadovolený, ještě předtím, než jsem jela na tu svoji, byli jsme v Řecku. To byl takový ten klasický zájezd all inclusive, kde jsme se potkávali s ostatními uh, na těch obědech, večeřích a snídaních. Mě překvapilo, kolik těch dětí, ale mrňavých, třeba ročních, je tam u té pohádky na tom telefonu nebo u nějaké hry a mně, jako tohle mi přijde prostě cesta do pekel. Já, já rozumím tomu, že prostě to děcko se třeba potřebuje jako na chvíli zabavit, OK, ale jako aby ten telefon, ten tablet tam mělo prostě po celou tu dobu, aby se jenom proto, aby se v klidu najedlo a aby se najedla ta rodina, tak já nevím, mně to vlastně nepřijde správně. Nepřísluší mi to posuzovat, odsuzovat, ale myslím si, že bychom se nad tím měli zamyslet, jestli takhle to chceme tak takovýhle jako nevědomí. Vlastně to se úplně vypne, ten mozek jenom se soustředí na to, to dítě si cpe něco na prázdno jako do pusy a nesouhlasím s tím. Klub Junior.